Hej, chápeš? A víc sílu nezbývá prostě. On tam je prostě sám, kámo. Ale tě prdeli! Nech to chvíli, já skočím za prezentaci. Tak dělej, máš na to 3 minuty. Jinak to tady A co máme dělat tohle? Já nevím. To tam zůstane. Hej, kámo, když to nejde otevřít, tak pak! Hej, když to nepůjde otevřít teďka, tak to nepůjde otevřít ani za 8 hodin, ani za 6. On tam bude dojednat. On si otevře slavným klíčem z huby, ne? Vy se tam posere na všechno bejku, ty vole. Píči, ty vole. Tady rozsekám, kurva, otevře! Jo. A na co ale? Na co? A Vítě taky možná nic neřekne ani. Tak tady nás to je stejně jeho. Pojď to zahřej. Ty mluvíme s Víťou, počkejte. Jseš píči čuráku, proč tam vůbec les, ty vole? Už pak Stejně ne, já ho dostanu. Marek je na tebe připravený, pojď. Pojď, že tady kluci navíc jsou tu, pojď. Všichni tě chtějí, všichni vidí na líbavná. Co se s tebou bavit o foťácích, pojď. Pojď hezky, Minecraft. Bacha, já to rozsekám, bacha! 3, 2, Minecraft! jak mají všichni strach, jak se to tady skurveně rozsype. Pojď. Já to tady rozsypu, to skokám. Tak dělej. Soldák! Já povedám. Skurvený. 3, 2, 1! Tam příště rubová, nebo jak tam je? To je prdeli. A nebo proč ji nemůžu ty rubovat? A to radši zaplatím, že? Já se naseru a půl chlasta to on tam se doneděl. Tak tam je. Ani je to čurák. Zapíš to. Já neumím. Pojď sem, ty vole. Pojď sem. Hej, zaplatíš si to, já se ho zeptám. Hej, soldát, zaplatíš si to, když to rozbiju. Drž hubu. Hej, zaplatíš si to, soldát, když to rozbiju. Co? Co? Tak jo. Ne, krabič, prosím. Ty vole, jo! Ne, to je jo, já ne. Já chci třepy a bordel! Pojď ti konečně prdel. Proč ho tam nenecháme do rána? Protože zemře. Jemu se nadýmá žaludek. To jo, no hej. Proč to nenecháme na ráno? Kurva, nechte ho tam do rána. Ne! To se musí vyřešit teď! Hej, ticho! Je mu tam zima a umře. Já bych tam nechal to nedělat. Kámo, nechal ho tam zařutil, to nedělá. Já to rozsekám. Já jsem tě ani neslyšel. Vidíte tam zům a teda... Hej jo, hej, má to udělat. Jo! Jo, tak jo. Pojď. Hlavně v píči, udělej to. Já jsem... Ne, Do it! ne, Dělej! kroupič. Dělej! Ukaž, že nejsi syna, ukaž, že jsi chlap. Dělej! Pojď! Kropič, pojď! Rozsekej to na stračky. Se to platí, vole, jedu. Hej, lidi, srát na něj, jdeme chlastat. Srát na něj, zítra ho vysvobodíme, má čas. Hej, zamáme nějakýho ubytbáře.